Sedli jste si někdy k klavíru a chtěli jste si zahrát něco, co by znělo krásně, co by znělo profesionálně? Co by znělo, jak když jste na ten klavír už roky hráli, ale má to jediný háček, jste stále začátečník a nevíte jak na to? Nevadí, v tomto videu se podíváme, co můžeme na klavír začít hrát, aby to znělo, jak když na něj hrajete už roky. Samozřejmě tím nic nepřeskakujeme, ale chápu, že každý, když s klavírem začíná, chce umět něco, co by znělo pěkně a co si na ten klavír může zahrát, kromě těch stupnic, kromě těch cvičení a tak dále. Takže pojďme se na to podívat. Pravou ruku umístíme na noty C až G, na klávesi C až G. Chytneme to palcem a maličkem krajními prsty, uděláme si takovou chňapku. Budeme neustále tyto dva tóny mlít dokola, takže veškerá akce se bude odehrát v levé ruce. Pokud si zvolíme nějaké dobře znějící tóny a budeme opakovat, tak to zní naprosto senzačně. Takže pravou ruku máme hotovou, budeme ji takhle neustále opakovat. Můžeme si u toho mírně vždycky nadzvednout zápěstí a pak to spustit dolů váhu ruky. Jo? Takže uvolnit ruku u toho a máme pravou hotovou. Tak, v levé ruce budeme mít tři varianty, co tam můžeme hrát podle toho, jak velký profesionál chceme být. Takže jdeme na to. Tam chytneme palcem taky Cčko, oktávu níž. A pojďme si projít ty tóny, co tam budeme mít. Do každé levé ruky budeme hrát dvakrát tu pravou. Jo? Takže na Cčku spolu a pak ještě jednu pravou. Tak, teďka jdeme o dvě níž, třetím Ačko. Zase pravá dvakrát. Teď jdeme zase o dva níž, to bude malíček. A zase pravá dvakrát. A zpátky na C. Tak, to je první polovina. Jo? Takže ještě jednou. C. A klidně si nejdřív projděte tu levou zatím jenom. Chápu, jsme pořád na začátku, takže všechno se zdá těžké. Cčko. A teď bude druhá polovina. Tam se maličkem natáhnu o jednu níž. Jo, sklouznu. Zase dvakrát pravá. Teď jdu po jedné nahoru. Fko, čtvrtým. Prostředník. Neprsteníček, teď bude prostředník. Gčko. A zase C. Takže ještě druhá polovina jednou. Tam se natahuju teda to E. Raz, dva, o jednu výš, čtvrtým. Gčko, zase o jednu výš a zpátky na začátek C. Tam jdeme teda dolů. Pozor na to, takže tam si to C pod těma dvěma černýma, najdu si ho dole na konci. Takže pojďme si to zahrát celé, můžeme přidat třeba i pedál. A pravá. Pedál měním vždycky s levou, když zahraju. Teď. Teď zase o dvě níž. Teď. A zpátky na C nahoru. Teď se natahuju tím maličkem o jednu vedle. E. Nádherně to zní. O jednu výš. Ještě výš. G. A budu se natahovat dolů na C. Pod těma dvěma černýma. Tak, jakmile jsem si trochu jistý, tak můžu zrychlit, aby jsme u toho neustli. Takže tohle bude takové pohodové tempo. Ještě o dvě níž a zpátky. Natahuju se o jednu níž, maličkem. A teď pojede nahoru. Ještě výš. A natahuju se na C dolu. Takhle si to říkám, abych si to nějakým způsobem zapamatoval. Takže to máme první variantu, kde jsme profík, začátečník. Pojďme to trochu vylepšit, už budeme profík pokročilý. Tam do té levé ruky totiž přidáme ještě oktávu. Takže kromě těch tónů, co jsme hráli předtím, ještě přidáme to samé o oktávu níž a přidáme tam víc basů. Takže začínáme Cčkem. Teď jdeme o ty dva níž, přesunu. Tu ruku si zafixuju, jak když tam mám fixu nebo něco mezi tím, aby se mi nezmenšoval ten úsek. A pak můžu sledovat jenom ten palec, aby se přesunul správně a malíček najde to samé, jo? Takže ruku takhle zafixu, zase ať nestvrdne ale moc, přiměřeně. A jdeme o dvě níž. Přejedu. Postupem času už budete schopni přejíždět bez koukání. Ty velký skoky samozřejmě se podíváte. Ečko.
Takže to je nad těma dvěma černýma. O jednu výš. Ještě o jednu výš. A na C jdeme nahoru. Tak, potom jak jsme si zase jistý, tak zrychníme. O dvě níž. A zpátky C. Skok na E. F. Tak a máme variantu 2 dokončenou. Varianta 3 už je opravdu na ty otrlejší, takže tam pravou přesunujeme nahoru a všimněte si, že na akordu E mol v druhém řádku budeme posouvat palec o jednu níž. Jo, takže pozor na to. A to samé v akordu G o dva takty později, kde sklouzáváme na poslední dvě doby taky o jednu níž. Tak a levou ruku, do levé ruky přidáme ještě tón, který se nachází mezi tou oktávou uprostřed a bere ho druhý prst, takže tam, kde připadne druhý prst, když chytnu oktávu, tak tu klávesu hraju, jo? To se jmenuje kvinta, je to pátý tón od spoda. A zase tu hrabičku takhle zafixuju a pak to jenom přesouvám podle třeba palce, ten mi najde potom Ačko a ty ostatní dva by měly najít zase správné klávesy. Takže to není tak, že hledám všechny tři klávesy vždycky znova, ale zkrátka to tam celé přesunu. Ečko. Tady bude změna, teď půjdeme místo Fka na Ačko, takhle. O jednu níž na G a C dolů. Takže ještě pojďme jednou. C nahoře začínáme, pak je A o dvě níž, to je pořád stejné. F o dvě níž. Zní rokově takhle, taky tomu říkáme rokové vidle, Cčko nahoře. Teď jdeme na to E, to je nad těma dvěma černýma. Teď o tři nahoru na A, o jednu níž a na C dolu. Tak, pojďme s tou pravou. A teďka tu pravou hrajeme vždycky čtyřikrát, dvakrát tolik. Takže raz, dva, tři, čtyř. F a zpátky na C. Teď jdeme tím palcem dolů, zpátky a teď jdeme C, o jednu níž a C nahoru zase zpátky. Takže pozor, tady ta pravá už není tak líná jako předtím a už se snaží něco vymýšlet. A teďka abych mu to posunul úplně na nejvíc profesionálnější úroveň, tak tu levou začneme rozkládat tímhletím stylem. Takže jdeme od spoda nejdřív a pak se takhle překulujeme mezi těma dvěma horníma klávesama. Tak a bude to do čtyř dob, takže první, druhá, třetí, čtvrtá. Tak a na každé té době budu hrát i tu pravou k tomu, takže to bude vypadat takhle. Jo, teď se najdu Ačko. Takže vždycky, když v té levé hraju ty krajní nějaké, tak tam hraje pravá. Krajní. Zpátky na C. Jo, já vím, že to bude chvilku trvat. To najít. Tak, teďka na E přesunu. Tady jdu palcem dolů. Do čtyř. Na A. Zpátky tady na C. O jednu níž. A tady jdu C. Palec dolů. A zpátky C. Takže já vím, že tahle ta varianta už je maličko náročnější a když tak vám zbydou ty dvě, co byly nad tím. Ale pokud se to naučíte, tak už budete opravdu znít moc zajímavě. Pojďme ještě jednou. O dvě níž.
peníž. Pedál měním vždycky na začátku s tím písmenkem. Ečko, sklouznu tady palcem vpravé, zpátky nahoru. Teď C, vpravé, sklouznu na. A jdeme na C. Tak a zakončím to pravou rukou a v levé dám Cčko ještě dolů basu. Takže tady máte něco, co můžete příště předvést, až vás někdo požádá, ať si sednete ke klavíru, něco zahrajete. Já vám přeji, ať se dál posouváte ve všech vašich snaženích, cvičeních, stupnicích, týdách a všem možném, ať už v mém kurzu nebo s jinými materiály. A uvidíme se v dalším videu, pokud se vám toto video líbilo, dejte mi tam palec nahoru, moc mi to pomůže a případně se přihlašte k odběru, ať vám neutečou další budoucí videa. Já už se budu těšit zase někdy na viděnou.